Davide, další přípravné utkání šlo až do prodloužení. A jaké bylo utkání s Chomutovem? Tak my jsme trošku prospali začátek, byly tam tři rychlé oslabení, dostali jsme dva góly a pak jsme to celý zápas doháněli. Myslím, že třetí třetina už byla dobrá. Dali jsme brzo na 2-2, takže škoda, že jsme tam nedotlačili ten třetí gól, protože jsme ve třetí třetině byli jasně lepší, ale špatný začátek a pak to prodloužení, to už je loterie, takže lepší začátek pro příští zápas. Toho špatného začátku se musím chytit, protože už jsme tohle řešili, myslím, v zápase s Budějovicemi, pak i s Koreou, tam taky jste doháněli náskok soupeře. Čím to, že ty začátky úplně nevycházejí? No, to nevím, no. Tak asi, kdyby jsme to věděli, tak to neděláme, ale asi se nekoncentrujeme, nebo já nevím, ale ještě je čas, teď se příprava, takže se chyby odpouštějí. Ale už se to blíží, ta sezóna, takže už bychom se měli začít hrát vždycky od začátku, aby jsme zbytečně museli dohánět. Bolí tady ty, dejme tomu, špatné začátky o to méně, že teda jde o přípravné zápasy? Tak víceméně o nic nejde, ale vždycky každý zápas chceme vyhrát, takže je to škoda. Prostě myslím si, že jsme pak dvě třetiny byli lepší, ale stačilo to jenom na bod. Ty jsi vlastně dával v přesilovce gól, pokud se nepletu. Na ty přesilovky jste chodili, vaše lajna, hodně často, vždycky jste, pokud to šlo, začínali. Je tohle to složení, ve kterém byste třeba mohli začít extraligu i? Tak je to ve fázi zkoušení, takže zatím hrajeme takhle a když to půjde, tak budeme hrát, když to nepůjde, tak asi to bude jinak. A z tvého pohledu jde to? A tak jsou to první dva zápasy, takže na tom pracujeme každý. Je nás tam víc praváků, takže si musíme každý zvyknout na tu roli a myslím, že to vypilujeme a do příštího zápasu a bude to lepší. Z tribuny se zdálo, možná mě opravíš, že na přípravný zápas tam bylo docela dost emocí, byla tam i bitka, byly tam tresty 10-minutové osobní. Čím to? Tak já myslím, že to vyplynulo ze hry, jak jsme prohrávali 2-0, byly tam sporné fauly a tak... Takže my jsme museli něco změnit, takže jenom dobře, že tam ty emoce byly a nakoplo nás to trošku a zápas jsme zremizovali aspoň. A blíží se odveta, pokud se nepletu, je za 2 dny snad, takže na co si Plzeň musí dát pozor, aby se jí odveta povedla a oplatila Chomutovou porážku? No, asi na ten blbý začátek, ale tak bude zase, já si myslím, že to bude úplně jiný zápas zase v Chomutově, ale a my tam musíme jet a už se pořádně připravit na tu ligu a vyhrát o 3 body. Super, hodně štěstí dál. Díky.